Tak, teďka tady pouští šnek, dej dolů tady, tohle tady, dolů. Tady to dolů. Jo, tak, a už to jede. Teď, a už teď mám jako jet, jo. Jo, a tady je voda. A to mám dělat taky. Počkej, no a teď jeď. Na Matěje. No jasně, to, to už toč a tady pouštíš tohle. To je kartáč. A ty krása. Kámo, já to nevytočím. Čau, já jsem Petr, vítám vás u novýho videa z naší hokejové série. No a člověk musí umět všechno okolo toho hokeje, jo? Nejenom hrát hokej, musí si umět i připravit led, takže já to tady jenom teďkon dodělám a jdeme na led. To je úplně nádherně, takhle to nikdy tady hezky nebylo udělané. Ne. Že jo, veď? Tyve, musíš nás učit. To je pěkný, to je pěkný. Je vidět, že jsi někde dělal ten že jo. Je, čau, já jsem Petr, vítám vás u dalšího videa z naší hokejové série. Cesta do hobby. Dneska jsme standardně v Hloubkově v LZ Skill Centru a dnešní díl je pravděpodobně jeden z posledních tady odsud, protože příště už snad budeme na velký hřiště zahrát si nějaký ten zápas. Takže příští neděli určitě sledujte. Hned takhle na začátku chci ještě poděkovat za ohlasy na celou tady tu sérii, na všechny videa. No a v dnešním díle, jak jste možná poznali z názvu náhleďáku, tak budeme hodně porovnávat, budeme porovnávat, jestli se na těch 9 epizod, 9 nebo 10 týdnů, dejme tomu, co to točíme, jestli jsem se někam posunul a bude tam hodně prostřihů i z těch minulých dílů, tak doufám, že jsem se někam posunul. Snad jo? A nebudeme to okecávat, ne? Klasicky moje hláško. Jdem na to. Tak jo, tak první, kde začínáme tak, že objedeme teda celý kolečko. Tady brzda a na druhou. Ano, otočíme se a jdem na druhou. Tak já pouštím čas a musíš překonat ten čas, jo? Připravit, pozor, start! Yes! 44! Yes! Paráda, ale víš proč? Jsem tam překládal. Protože jsi tam překládal víc právě a furt jako ti jeli ty nohy. Tohle teda Pedrovi šlo, ta překládačka v tom se jako zlepšil. To si myslím, že sami uvidíte. A teďka to dáme s pukem, jo? Takže tady odsáč začíná s pukem, jede a furt překládá, jo? Překládá, furt, posune a jede, jo? Končí. Doufám, že jsem to zajel dobře teď. 9.36 minut, 9 minut 36 vteřin. Tak překládej, překládej furt! Dobrý. Paráda. Dobrá práce. Tak jdeme na střelbu. No cože? Jdeme na střelbu, jo, jdeme. Fotbalista. Jdeme na střelbu. Takže teďka jedem tu střelbu, kterou jsme taky dělali minule. A ty máš 10 puků a musíš trefit 6 nad ten provaz. 6 ne. 6 jo. Cíva, jestli dám 6, tak budu dobrý. Hele, minule jsem dal 2, poprvé jsem dal 2 na to a ta jedna byla taková, takže prostě aspoň abych 4 ne, jo. Dobře, tak 4 z 10. Nic. Jeden. Hezký! Tyve. Hezký! Ne, aj, teď mi nesedla. Ne. Nic. Pojď, pořádně vystřel, pořádně, soustřed se na to, jo? Hezký! To je ono, pojď prostředka. Aj, škoda, pojď. Hezký! Byl tam. Ale potvrď to, že tam byl. Hezky. Byl tam? No. Takový na půl. Pravděpodobně jo. Hele, já bych to dal, já bych to udělal na 5,5. Jo, nějak tak, dobře, dobrá práce. Hele, je vidět, že ta střelba se zlepšila. Ale? Měj ten puk tady. Já mám víc na špičce. Jo? Ty ho máš tady. Uč se, aby si ten puk prostě měl tady. Tady odsaď ten puk prostě musí letět. Jo, jsem spokojen. Tak, teďka olympiáda. 5,5 dobrý. Je tady teda několik těch dovedností a porovnáme, jak to bylo poprvé a jak to bude teď.
tady z Kerry, stutý. Jo. Dobře, dobře, dobře. Tak. No, ty vole. Výborně. Nice. Super. Dobře, výborná práce. Tak jo. Překládačky popředu, dvě tam, dvě zpátky. Překládačky popředu, teda dvě doleva a dvě doprava, bez puku. Bez puku. Jo? Zase, rameno, hlava, na hranách, větší rameno, největší impuls do odrazu, jo? Tak jeden. Hezky, výborně! Dámy a pánové, když srovnám, když šel poprvé na led a teď, tyjo, dobrý, vej, klobouček. Já jsem spokojený teďka docela. Hele, maják. Maják, tyjo. Jo? Jo, ši, maják. Můj první prostě, maják. Ne, no. Fakt jako, musím říct, že super. Tady tam mi nejde, ty vole. To je jedno, pojď, pojď, pojď. Ty vole, už se válí. Pojď. Rameno si, nekoukej pod nohy, rovně koukej. To je ono, vnější hrana. Dobře. Oproti tomu prvnímu si fakt udělal jako obrovský pokrok. Je vidět, že už si pochopil vlastně tu správnou techniku toho bruslení. Jo, ty, hlavně při té překládačce teda. Dáme pozadu. Takže teďka ještě půjdeme pozadu. Jo. Jo? Zabírej, zabírej, pořádně zabírej, tak. Diníš, diníš, výborně, hrany, hrany, hrany. A na druhou, pojď. Dobře, dobře. To je ono, výborně. Hezky. Dobrý. Paráda. Ještě tam je teda vidět takový to zakopávání. Ale musím říct, že teda seš fakt jako zlepšil. Zdůraznuju, za 9 tréninků dokázal vlastně to, že se naučil překládačku pozadu. I přesto to, že to není technicky úplně správně. Není to, cítím to, že to není dobrý, no. Ale je to musím lepší. Říct, že to je fakt jako ohromně lepší. A je to vlastně i pro vás, jo, ta motivace. To můžou posoudit vlastně lidi hlavně. Teďka teda jdeme na střelbu golfákem. Držet nízko, takže, držet správně. Držet. Ne takhle. Ale takhle. Přesně tak, takhle klopím dolů, hlava nahoře, celé tělo a ruce za střelbou. Jo? Chápeš? Tak jdem na to. Pravá noha dopředu, celé tělo, jo? Spodní ruka níž, malinko ještě. Spodní ruka níž, tak a klop tu střelbu, jo? Dobrá. Tak, to je ono, tělo, hezky, bránu trefuj, dobrá, ještě dvě, dobře, poslední, ještě jedna, dobrá, výborná byla, dobře, šikovný. Malej, hodnej. Dostanu odměnu, trenére. Jo, 5 kliků. Do prdele. Za co? Za nic, za nic. Ale uděj si. Teď jsi střílel, takže ty ruce bolej a ještě je dopůkuješ jako. To je sranda. Hele, máme hotovo. Super práce. Vlastně máme hotovo, takže skvělá práce. A ještě vlastně bychom si mohli dát jednu soutěž, že vlastně tady dáme ten kýbl a budeme házet ty puky. Do něj. Do toho. Tak pojď. Jo, takže to bude taková soutěž na závěr. Kámen vítězství. Ty vole, já vždycky prohraju, vždycky. A maják, ty vole. Prdele, kuda. Jej, první. Maják. Počkej, ne.
První střela kapitána. Ne! Ty vole, to je, hele, ty moje ruce, podívej se na ně, ty vole. Děkuju. Hezký. Děkuju. Moje ruce jsou legendy. Jo, hezký. Ono, tady občas mi chodí kluci na trénink s tím, že vlastně a ta hokejka a furt tady to pozorujou, jo. A já jim říkám, kluci, já tady hraju ty vole s nějakou tady tou jet speedou. Ruce, to jsou legendy prostě, jo. Musíte mít šikovný ruce, na hokejku se nevymluvejte, já začínal s dřevěnou. Jo, z toho? No, ale jako, co po tohle děláš? Ne. Chtěl jsem to ještě si natrénovat. Tak, to bude pro dnešní video všechno. Brambor, ještě jednou mega díky. Není vůbec za tréninky, za všechno. My určitě budeme trénovat ještě dál, ale pravděpodobně už to nebudu tolik natáčet, nebo možná jenom jednou za čas. Máme v plánu ještě nějaký specialitky, ale to nebudu ještě prozrazovat, uvidíme. Chtěli bychom občas pozvat nějakého speciálního hosta, ale dneska to je vyloženě poslední tréninkový díl. Příště bude hokej nebo takový jako sranda zápas. Tak doufám, že se budete dívat. No a to by mělo být zakončení celé tady té série. Takže já doufám, že vás to bavilo. Napište dolů do komentářů, jestli vám přijde, jsem se zlepšil. Link na Instagram Romana máte dole v popisku videa. Díky moc ještě jednou za zhlédnutí, mějte se fajn a vidíme se příště. Ahoj. Čus. Čau. Dík. Nezač.